Foodster je malá firma, která působí na Moravě u Zlína. Teď je nás zhruba 11. Specializujeme se na vývoj a dodání plnících automatů, zavíracích automatů a etiketovacích automatů, které pomáhají našim zákazníkům v automatizaci balení. S Foodsterem pracujeme na projektech na pomezí hardwaru a softwaru. Vytvářeli jsme například 3D tiskárnu marmelády pro jednu pekárnu. Spolupráce s Koalou nám přinesla velké kreativní možnosti, protože se nemusíme držet nějakých hranic, můžeme si vymyslet úplně všechno a z velké části nám Koala je schopná dodat řešení, které my potřebujeme. Vývoj softwaru na míru pro nás jako výrobce strojů dává možnost udělat stroj úplně na míru zákazníkům, doladit k němu jednak tu mechaniku, ale i ten software, který je v dnešní době stále důležitější. Bez softwaru to prostě nejde. Takže vývoj softwaru na míru je pro nás stejně důležitý jako kvalitní mechanika.